Miroslav Žbirka zpíval na rádiu Blaník písničku Atlantida. Přátelé, blíží se nám, možná už máme i za sebou některé vánoční večírky, také rodinná setkání, ale před námi je Štědrý večer a Nový rok. Všude na nás čeká alkohol, sladkosti, chlebíčky a tučná jídla. Věřím tomu, že my se na to opravdu velmi těšíme, ale s určitostí vám můžu říct, že na toto období se vůbec netěší naše játra. Jak se na tyto dny připravit, nám právě teď prozradí tradiční výrobce bylinných čajů a mastí doktor Pavel Popov. Dobrý den. Co se týče potíží s játry v průběhu Vánoc, bývá často problém a proto je třeba si uvědomit, že játra jsou vlastně chemickou továrnou v našem těle. Každou chvilku v nich probíhá zhruba 500 reakcí a v podstatě bez jater nevznikne ani žluč. Žlučník úzce s játry souvisí a proto je dobré dát pozor na oba tyto orgány. Já jako bylinář doporučuji samozřejmě v první řadě prevenci. To jest ti lidé, kteří mají potíži s játry a se žlučníkem, tak těm doporučuji, aby upravili stravu, nejedli příliš kořeněného, sladkého, alkohol s mírou a dali si celkově na játra pozor. V průběhu Vánoc doporučuji užívat větší množství vitamínů C a E. A co se týče bylin, doporučuji výborně se nám osvědčil čaj hepatý. A ze samostatných bylin doporučuji artičok, čaj z pelinku v případě potíží a vhodné je užít také aloe vera. Všem posluchačům Rádia Blaník přeji krásné a šťastné Vánoce. Tolik doktor Pavel Popov pro Rádio Blaník a já vám ještě připomenu, že za malou chviličku se nám budou měnit hvězdy. Bude nám to zpívat Honza Kalousek, tak si to nenechte ujít a buďte s námi.